Faraonovo tekuté černé zlato. Tak nazývají Egypťané olej z černého kmínu, neboli černuchy seté. Je to prastará medicína starověkého Egypta, ale býval součástí také zkrášlovacích rituálů, například královny Kleopatry. Když jsme si tady chtěli koupit jako prevenci nějaké prášky proti faraonově zhoubě, neboli pomstě, neboli průjmu, tak nám lékárník dal tedy ony prášky a k tomu nám právě dal ten olej z černého kmínu a vtipkoval: toto vyléčí všechno, kromě smrti. Tady v Egyptě mají lékárny mnohem širší sortiment a kamarádky, které tady žijí, mi včera doporučili také šampon s černým kmínem. Olej z černého kmínu však využívá také ajurvéda, čínská a tibetská medicína, kde dokonce černuše seté přezdívají nebeská bylina. Abyste si ale nemuseli tento olej, který můžete dávat i do salátů, kupovat až v Egyptě, tak v komentářích naleznete odkaz, kde ho můžete v biokvalitě zakoupit i u nás od české firmy. Pro více podobných videí klikni na sledovat a sdílej.